Takže čau lidi, zdravím vás milé dalšího videa, dneska to bude sesampka, jak jsem říkal, no prostě bude to sesampka, prostě budu natáčet sesampka, určitě budu natáčet sesampka, určitě. Zkusíme, jestli to slyší, jestli to budete slyšet, tak jedu na koni. Jedu na koni! Možná si... Jedu na koni! Jedu na koni! Jedu na koni! Jestli jste to neslyšeli, tak to je prostě úplně... Jedu na koni! Jedu na koni! Ne, přesná. Ne, prostě konec. Nemůžu to pouštět. Teda sorry, dneska to video z Minecraftu a co tady mehu normálně už. No sorry, já jsem dneska 3 energiťáky, že? Já vím, že je 11 já vím, že je 11. Nebo. Takže možná budu mít trochu lagičky, lagy jsou škodlivý, takže určitě budu mít jedu na koni. Ale pušte si to video, určitě je to jedu na koni. Myslím, že Kory nebo sorry, tak kámo, Kody, nebo já nevím. Prostě to někde vytvořila to jedu na koni, je strašně dobrá písnička, Ježíš, tady jedu na koni. No, tak aspoň nebylo dneska takový laky, že? Jak jsem vždycky říkal, vždycky s GTAčka mám laky, když natáčím, takže vždycky se mi to posere. Já jsem si, dámy a pánové, rozbil jsem si sluchátka. Výborně. Dobré. Ne, dámy a pánové, já jsem je opravil. Nějak zázračně jsem je opravil. Slumíme si to. Jaj, to jsou lagy. Dáme si na větší a dáme si hudba. Dáme si hudba. Jaj, ještě to. A dáme to kolem si to znamená 12. Toho ne. Máme třeba Minecraft, jak jsem natáčel minulé. Včera jsem natáčel s Patrikem Face, a mám ho pod popisku videa, ten je kanál možná. Tak se určitě dejte mu odběr. A kdo chce vytvořit intro, jak jsem říkal, myslím, že v minulým, tak mě normálně napište. Dávám pod popisku videa můj Skype, kdybyste nevěděli. Jaj, lagy. To je dobré. Dneska je to bez lagů. Nic ne. Je nás tady docela hodně. Hlavně, že nemám z Minecraftu lagy, teda to první. Dneska to bude takové 9 minut. Budu se stávat fraps, už nekončím s Bandikenem, protože ten je na hovno, chápete to lidi, na hovno. Takže, jak jsem říkal, že no to bude jako normálně. No, takže my se můžeme pustit do hry. Teď. Dobrý. Trochu DJ, ale to nevá. No právě to nevá. To je dobrý DJ. Možná budu dneska natáčet s Trolling Facem, možná teda, když bude mít čas. Já vím, že to copyrightský. Ty jsi kopírák, Patrik. No tady vidíte, že Patrik je kopírák, jmenuje se Patrik. Kopírák. Jmenuje se Patrik Kopírák.
trolling Patriku, kdyby se skoukal tady na to video, tak jsi prostě kopírák, jo. Pro mě jsi kopírák na video. A ne, že mi tam budeš něco psát, ale dať mě dislike. Já tě pak zruším. Čekejte lidi. Série zvonila se hra. Já jsem zas tu. Tu jsou tu. Tak, otvoríme se třeba. Tak. Půjdeme se nahoru. Já natáčím, blbko. Jo. Sorry lidi. Já jsem se zrekla. Já zase hledal bez... Vidíte? A můžete vidět, jak je ten hlán bílý. Minecraft. Je marmeláda. Já dneska to bude krátké video, tak vidím. Tufle. Jedu na koni. Ježíšmarja. Jedu na koni. A kde jste vyznali? 1, 2, 3, 4, 5, tady. Jedu na koni, ježišmarja. Když tak se koukněte na Peťan Games. Jo, jsem byl. Takže pro tohle video by to asi bylo všechno. Čau.